Broňa, Skyrim za surovinama. Já nakonec do té hlásky nepůjdu, protože houby jsou vlastně u Haldira dole bez boje a lup tolik nepotřebuju. Takže když těch hub budu mít dost, což podle mě mít budu, já stejně používám obvykle jenom ďáblovu stoličku, tak když těch hub bude dost, tak tam ani nepůjdu. Zbytečná ztráta času. Mám na sobě všechnu lukostřelbu, co bych na sobě chtěl mít. Drak. Já věděl, proč si to všechno beru. Teď mi zdrhneš, jo. Teď, když jsem si vzal na sebe lektvary, tak zdrhneš. Vrať se. Ještě šablozubej tygr u toho. Ale už jsou tu vojáci, tak to si lektvar brát nemusím, když tak poběžím k vojákům. Dělám z nich živej štít. Dostřelím. Takže já budu pokračovat v surovinách, zatímco on se vrátí. Musím dávat pozor, kde je, aby mě nepřistál za zadkem. Když už mě došel lektvar odolnosti vůči ohni. Já vám pomůžu se sklizní, co mi na to?
tam nepotřebuji jít. Opatrně. Naháně, to tady nebudu. On tady má viditelně o zábavu postaráno. Abych tady běhal z jedné strany řeky na druhou. To určitě ne. Tady zkusím uložit. Zastavím se u Maluse. Si nám je pak zase pošle nějaký hrdlořezy, tak skutečně nebudu mít strach. Vzal nějaký ten kýbl. Tady je vybráno. If you need to sample some of the finest mead in Skyrim, you're in the right place. Ne, já bych spíš radši vyzbíral tady jako nejlepší medovina.
Been a while since I've seen you at the meeting. Bring me anything interesting? Teď děláš, kámoše, když jsem tady vyzbrojený až po zuby. Papa. To bylo dobrý. Se pak jednoduše prodává. Kam chci jít? Na západ, jo. To jdu správně. Stáje jsou tamhle vlastně. Tady je jeden ten Nirnerů. Kde je poslední farma. Tady nemají pšenici, ale mají tu slepice. Při troše dobrý vůle se jim opravdu podaří vytáhnout všechno na stovku. Já nevím ještě, jak to bude s tou alchymií, tam jej opravdu chybí hodně. Ale mně chybí nějakých, pokud se teda nemýlím, 22 úrovní. Ale budu mít za surovin tolik, že prostě by se to mohlo podařit. Je někde tady poblíž ten drak. Malých mám dost, drobných mám dost. No dost, 17, no něco tu je. Většiných mám dost. Dávat bacha na šelmy tady, hlavně na lišky, na to bych si mohl teda dát kajnín mír, rovnou zapnout. Jako jistotu teda na lišky, na šavlozubí tygry. Lišky je zrovna ten nejmenší problém, respektive žádný problém. Za váma se hnát nebudu. Když mi to nepřijde pod cestu, tak to nechci.
Sleduje, jestli už se obnovili, už by měli, no. By rozhodně měli. Takže já to tady uložím, v příštím díle budu pokračovat. Zatím.